Ve čtvrtek 15. srpna se v Mohelnici konal další hudební večer v rámci tradičního mohelnického kulturního léta, který během letních měsíců nabízí místním obyvatelům i návštěvníkům bohatý kulturní zážitek. Na pódiu se střídají různé hudební žánry, od roku až po klasiku. Krásné letní počasí vytvořilo ideální podmínky pro hudební odpoledne kulturního léta. Spousta lidí si nenechala ujít příležitost přijít na tuto akci. A to především kvůli vystoupení známé kapely Old Premier a Václav Neckář Tribute Band. Vážení diváci, dovolte mi, aby vám představil naši skupinu Old Premier. Jmenovali jsme se dřív Premier a tahle kapela vznikla v roce 1971. A to tak, že Pepa Nedoma přišel do skupiny, které se říkalo Kostelníci, protože jsme hráli po kostelích ve složení Milan Kostka solo, Miloš Kop basa, Tonda Garbolínský doprovod a zpěv a Pavel Navrátil bicí. Pepa začal hrát na doprovod a Tonda jen zpíval. Zkoušeli jsme nejdřív v kostele, v zákristii, později v klubovně JZD naproti zdravotnímu středisku. Název Premiér vznikl tak, že jsme vymýšleli nějaký název a jednou po zkoušce jsme na náměstí ve výloze obchodu zeleniny uviděli láhev vína s názvem Premiér a bylo to. Repertoár jsme měli dosti rozmanitý, Shadows, Creedence, Omega, Prudy, Lokomotiv GT, Blue Effect, Ten Years After, Uriah Heep, Deep Purple, Black Sabbath, Santana a ještě spoustu jiných kapel. Takže měli jsme také tři vlastní skladby, které jsem složil já. První vystoupení jsme měli v klubu, v sále, před Vánocemi 22.12.1971. No, v dubnu 1973 jsme se rozpadli a to proto, že nám vlastně přerušila hrání vojna. Mezitím, než jsme vlastně se dali dohromady teďka, tak jsem hrával ještě ve spoustu kapelách, ve skupině Kanagom, kde jsem dohrával i Míra Přikrylu, kterého možná někteří znáte, na bicí. A potom jsem v roce 1980 hrál 10 let v olomoucké kapele Kartágo. Ta skončila někdy v roce 90 a vrátil jsem se zpátky do kapely Combrio, která byla taky mohelnická. Hrával tam Peťa Hrachovců, tam hrál na kytaru, na klávesi, na bicí Míra Přikrylu, na basu Miloš Kopu a já na zpěv. Po rozpadu Combria v roce 2011 Pepu Nedomovýho napadlo, že bychom se mohli ročně scházet všichni hoši, se kterými kdy hrál, a to ještě i před premiéry. V roce 2014 jsme se rozhodli znovu založit kapelu a protože jsme už byli staří, tak jsme se nazvali Old Premier. Kapelou prošlo několik kamarádů, až jsme se dopracovali k této sestavě. První kytara Tomáš Kop, druhá kytara Luděk Kolár,
Doprovod Venca Pur, bicí Hinek Šilberský a jako zpěvák funguji v téhle kapele já. Dneska jsme si připravili pro diváky repertoár od skupiny Pink Floyd, Deep Purple, Aleš Brichta, 13. století, Olympic. Všechny skladby, které hrajeme a zpíváme česky a skládáme si na to vlastní texty. Kapela Old Premier svou energií přilákala rockové fanoušky. Zatímco Václav Neckář Tribute Band s charismatickým Filipem Rácem přenesla publikum zpět do dob největších hitů Václava Neckáře. Sen, co si dávám znát. Václav Neckář Tribute Band je opravdu něco víc než jen běžná revivalová kapela. Tato skupina muzikantů je vedena Filipem Rácem, který má blízký vztah k Václavu Neckářovi nejen jako autor, ale i jako spoluhráč na pódiu. Filip Rác stále vystupuje jako host na koncertech Václavovy kapely Bacily, což dodává této tribute kapele autentický rozměr. Jsem se léčit lásku lékořicí, objednám si aspoň tisíc odnoží. Kapela hraje ty největší hity Václava Neckáře, včetně klasických písní z jeho rané kariéry i rockové klasiky, které jsou mezi fanoušky stále oblíbené. Jejich vystoupení tedy nabídlo možnost zažít energii a atmosféru hudby, která ovlivnila generace posluchačů. Atmosféra byla živá a plná nostalgie, což udělalo z tohoto večera nezapomenutelný hudební zážitek pro všechny přítomné. Chci tě líbat, přijít lásko má nad se skrývat, přijít se nám začalo stmívat, a já jsem tu sám den co den. Chci se dívat, jak lehce v chůzi se houpeš, ten pohled není snad loupeš, vem já jsem do místa. Návštěvníci si užili nejen vynikající hudební výkony, ale také přátelskou atmosféru a pohostinnost mohelnického kulturního léta. Tento hudební večer se tak stal jedním z vrcholů festivalu, na který budou účastníci dlouho vzpomínat. Hey!
viděl už jenom stín, ale přesto slyším. A stát, víš, kolik je zemí, tak tolik je vlád, a kolik je států, tak tolik je měn. A peníze znamenají mění, ten, kdo je má, může být zítra okraden, každý ví, časy se mění. Tátové a máme, přistupte blíž, jsme vaše děti a s dětmi je kříž. Zubíme od mama a nechce víc spát, teď ke spaní voda chvíle není. Je za 5 minut 12 a čas nechce stát, každý ví,